já jsem si říkala 22, 22, 23. No, je bylo to nějaký zvláštní. Bylo. No. Prosím vás, já se omlouvám, já jsem doteďka byla svým fanouškům, já vás zdravím z České Skalice, jenom honem to řeknu. No. Jsem u Jany Hruškové a přijela jsem vlakem. Představte si, že jsem usnula, takže jsem vystoupila místo v České Skalici až v Červeném Kostelci, tak pro mě musela Jana se synem přijet. Bylo to hrozný, ale všechno dobře skončilo. Všechno dobře dopadlo. To je jasný, Janička mě udělala výborný čaj, mám se tady fanfáre, mám se tady úžasně, takže my vysíláme vlastně na dva mobily, takže já na svůj kanál, Jana, no, Janička ta už je zajetá, takže třeba se tady taky někdo ukáže. No, já už to mám tři. No, vidíš, tak to je dobrý, rychle. No. Olivka vysílá super. Olivě Žižková. Mm-hmm. Něco na zub to chce. Měla bábovku, pak už nic nechtěla, protože já jsem dělala mleté maso a ona je vegetarián. Mm. Ne úplně, ale takový polo. No, takový hybrid. Mm. Tak a už to jede. Surfiku, děkuju. Díky, tak nás to teďka vidíš obě dvě. Mm. Právě. Takže ještě jsme to Janičko řekla. Nevidí tak jako půlku, ale tak to nevadí. No. Moc vás zdravím. A Kamila Opava, to je Olivie Žižková přímo a je z Prahy přijela a všechno se v dobré pozvracelo. Ano, ahoj, zkoušeli parafo. S Káťou ten kvetoucí čaj. Ano, ano, Káťa už měla kvetoucí čaj, to takhle se jí to tamto. Jo, jo, jo. Víš co, taková ta koule. Ty poličky, já jsem tam viděla někde, to tady máš. Je to tady, je to tady. To je hrozně silný. Já se tam taky takhle dám do toho, abych byla taky počkej, jako vidět. Třeba bys taky byla vidět. No, tak to prosím tě nastavně, já mám drptavý ruce a to jsme, jo. Tam jsme, vidíte to. A příště přineseme ještě 4. Jo, a budeme dojít. Tak. Těší mě Olivie. To je moje nová. Jo, tamhle, ona dělá přímo u zdroje, dělá v psychiatrické léčebně. Tak to je Opava. Skvělý. Taky zdravím a Jano, nevidím komentáře, proč. To já nevím, to takhle občas na to musíš sám. Když se objeví, Musím zeptat, protože... Ona má na to lidi totiž, jo? Já nemusí všechno, nebo nemusí všechno sama, ale na určitý věci zase potřebuje Angie. A Angie, co udělá zase mě, tak potom zase ještě udělá. Ale nejlíp je, když si to člověk udělá sám. Samozřejmě. Znáte to. A oni furt tam nepotřebujete chlapa? Ne. Nepotřebuju chlapa. To znám. Já sám. Dostal jsem k tomu i skleněnou konvici, to jsem zazlil volou a vykvetli bílý květ. No, hezky. No, já jsem se toho jednou napila a myslela jsem, že dostala infarkt. Bylo to teda ještě před tou operací, jak jsem ti říkala, ale... No, ale já ty čaje obecně... máš dobrý čaj, Karinka mě taky dělá čaj. Ale já mám po něj vždycky bušení srdce, třeba ledový nebo zelený čaj mi nedělá vůbec dobře. No, to věřím. Ale tohle máš výborný. To je nějaký pitlik. No. Bo má slova, si to vždycky přinese svoje čaje. Máte ráda granulovaný? Asi ne, já si myslím, že to je to, že to je tady ti píšou, vypadáte jako segry. Teďka nevím, koho to poškozuje a koho to vylepšuju. Tak mě to vylepšuje a jí to poškozuje. No, právě, že jo. No, možná nevím. Že ten rozdíl, ale je zajímavý, že Olivka je stejně stará jako naše Káťa Máslová. A to byste neřekli, aha. No, a narodila jsem se 30. dubna jako Jany syn. A na to já si zapálím. Oh, to jsou nervy. To je úleva. Za mě nejlepší čaj je přírodní, trochu smrkové větve. Borůvky, lesní jáhody, jsem tam nějaký dřípek a vařit, jako kvítek asi. Kvítek. Tak já už také odebírám. Zdravím paní Olivy i Janu. Petrná na kurá, děkuju. Díky. Aha. Díky. Please of water get Jo, že se musím napít, mě to upozorňuje. Aha, ona musí mít pitnej režim. Je to stále, protože já mám problémy s pitím, ty ne. Já chlastám od rána do večera, to já nevím, jako ty jo. Takže čau, teď jsme se dozvěděli, že prostě Olivka má problémy s pitím, no. Zase něco novýho. Ale to jsi možná neměla říkat, hele. Až se toho chytne bulvár, tak nevím.
Mám problémy s pitím. A já, hele, řekni mi radši, kdo nemá problémy s pitím. No hele, já když jsem přišla, tak viděla jsem tě, jak letíš na záchod, jo, tak jsem si taky říkala, že asi budeš... Ne, já mám prostatu, ale pozor. Ty máš prostatu. Já spíš prostatu. Trošku poraněnou. No, ano, já mám zdravotní doutník. Jo. No vidíš to, no to není myšleno, tak to poškodilo, ale jako starší ségra s mladší nerozhoduje. Nerezonuje. Magdalenko. Čaj z chmele prý tady, Kamila. A. Magdalenka, to je moje. Ta leta usnula v autobuse. Ještě štěstí, že jsem se stihla probrat a nezůstala jsem v autobuse. To musím představit, co by s tebou udělal řidič na Konečný. Šimaria. Už to nikdy nedělej. A ty taky ne. Vlakvedoucí, ale průvodčí. Ale průvodčí. To jsou strašlivý příběhy, co se děje s ženskýma, který přijedou stanici. Jo. Pane průvodčí, prosím vás, nevíte, jak bych se dostala zase zpátky do toho? No, hrozně. A ještě bych mohla dopadnout tak Otylie Vranská, dáma v kufru. Pamatuješ? No, ani ne, ale to bylo hrozný. No, to jako fakt bylo, jo? Jo, to se stalo, ale v nějakých, já nevím, 50. letech. No, ale hele, už by to chtělo, aby se zase něco takového stalo, aby se o nás psalo. Protože když se nic neděje, tak nejsou dějiny. Ano, já si myslím, že potom, co máme vymyšlený, se o nás bude psát, hele, i možná v tom, Guinnessově knize. Na Gindě taky. Hele, ale víš co, nám nikdo nic nedá. Jo, přesně tak. Takže, všechno je drahý. Takže jako co, ať píšou. Ať píšou pisálci. Jo, my potřebujeme mít aspoň ze sledovanosti peníze, no, že jo. No. Hele, no. My neslavíme, my jsme takhle furt na tom. Jo. Já nepotřebuji nic slavit, abych měla dobrou náladu. Já ne. Já nemám problémy s chlastem. Já jo, ale je to tady jako schránku, no, jenomže když si naleju čaj, tak... Právě tak spadne mobil tam. To je blbý teďka tohleto. To je dobrý, já to vydržím. Ne, to potom musíš nalámat všechno do sebe. Uvařila jsem jí takovýhle čaj. Jo. A o tu čajovou konvici je teďka opřenej ten její mobil, co tam vysílá. No tak to je špatný, to je velký špatný. To jo, no. Jenom, že mě vystydne, ale ještě jako... Tak jedině, že to vemeš si do ručky a dala si ho tam sama, jak se říká. Píšou ti tam něco? No to jsem nevěděl, že hrušková chlastce hrušku. No, vtipálek nějaký. Škoda, že takové komičky nechtějí. Myslíš si na to lidsky šahat, no, furt si tam šahej. Mají stranovaných médií. Paní Olivie, poznáte písničku z filmu Aladdin z toho nového písničku v češtině? Nemá slovenčině bez slov ani je tak dvou jazyků. A jak vypočujte, hodí se na dnešní dobu. Úplně ji vystihuju. Jo, něco jsem takový. Ale víš, co si dáme? Zpívání je to, co máme společné. Zpěvání a to je právě zázračné. Zpíváme zadarmo. Kurně, no tak to ani hodně. Nic, podrž si to, já ti musím nalít, že ona potřebuje to. Jenom lehce si to podrž. Lehce. Zlejeme tě trošku. Janička, hele, že ty jsi mi tam dala rumíčka. Hele, nemám. Ne, protože koukám, že nemám. Jsem nějaká moc happy podezřela. Viď? No, nemáš rumíčko. Z čeho? A myslíš, že si to zase může takhle opřít, no, teda u tebe, jo? Pokus se o to. Ale já potřebuji, abys tam byla taky. No jo, já, mě padají tady moje doutníky. No, a med mám, máš doutník. Ano, medovník. Hele, to já si povezu tolik medu, přátelé. Tady no, odpač. Ne, ty snad musíš si tady něčím hrát. Jo, že prašivoučka. No, už. No, takže vlastně vidíte to, no, že... Steak je tady, ahoj. No. Darina Rolincová, Karel Gott, ano. Ano, přesně tak. Tu písničku Steak. Aha, je Mara, je tady taky. Tam jsou mladí kluci samí. Ty se máš, ty už si tady vydělala prachy. Já jsem dneska nevydělala nic a mně se líbí, jak se ti to tady krásně ukazuje. A tobě se to tam nebude ukazovat? No, tak musíš jít Surfíkovi, to je tvůj fanoušek. No, tak já mám tady ty platiči Oli, už mám Jana v baráku. Má Jana Teplic, jsem tady v tričku. A to není tím čem, to je tím, že má tady teplíčko, protože Jana bude za chvíli strašně bohatá. Díky nám všem. Rozjíždíme to ve velkým všechno. A to si pište. A kluci OnlyFans.
Je vám to jasný, jo? Co ti sem přivádí, jako koho, nebo... Co? Co ti sem přivádí, co? Jo, ne, to je Mára, Mareček. A víš, že jsem tady, jako jo? Ale ne, tak jako on je na jiném břehu, jako úplně je mimo, ale není zlej. On není zlej. Akorát, že tyká ženám, který nezná. No, a tak on je, rozumíš... Ne, on mluví na stejka. Tak jo. Nazdar, stejku, co tě sem přivádí. Jo, ne. Takže oni se vlastně na tvým kanálu vybavují mezi sebou. Tak. A máš co? Ne, já z toho nemám nic. Nervy akorát. No, tak vidíš. No, kdybych tady měla Alfu nebo Petra, toho nebo Jirku, nebo jak se jmenou takový ty moji ty. Olej, už tam má Jana, četli, Janička. Přece paní Olivie vyspíváte prece? Prece, paní Olivie, vyspíváte prece? Jo, no přelož mi to. Jak to já nevím, preca. Ale je tam E. To zní jako deprese. Prece? Nevím. To co? Co, teplo. Že tady je teplo. Je? No, je tu teplo. Dá se říct, že je jako Jana si kudy mě musela chudát. No. Já nevím. Uříznout nohu. Hezte? Jsem ve škole, aha. Mm-hmm. Tak kouká na nás a já bych vám rád něco poslal, ale já nemám peníze na účtu a budete točit zase zítra porno. Mm. Co? Není přece. Ne, aha, budete točit zase zítra. Já jsem tam četla porno, ono tam žádný porno není. Janička dneska vydělává víc než já, ale já jí to přeju. Kamila. Ty sama. To je totiž Kamila, to je ta z tý Opavy. Jo. Jak píchá ty pacienty, anebo je kurtuje, anebo jo. Jim dává. Prostě jasně. To je to. Ale to jsou lidi, hele, víš, ono za každou kačku je člověk rád. Já jsem taky ráda. Vždycky, protože ano. Protože na chleba se špatně vydělává a dneska někdo řekne, co to je 20 koruna, co to je. Ale když pak hele, za výsílku třeba veď, hele, já jsem si vydělala, největší rekord byl asi 8 000 za večer. No tak to jsme asi sponzory veliký. No a jako teďka ti proto jako říkám, že těch projektů je ještě jakoby víc a že vlastně kdyby... už to nějak tady lidi jako nebavilo, tak jako, že se můžeme ještě posunout třeba jinam. My se budeme posouvat, ano. My se budeme posouvat, protože my neradi stojíme na jednom místě. Ne, nedá se, protože vám nikdo nic nedá. Sada. Ano, přesně. A nájem musíme platit taky. A teplo, že jo. No právě, energie, aby tady potom, když přijedou hosté, aby, rozumíš. Vy nás nikdo, nebo ne vy, ale nás tady nechtějí. Nemusli. Asi tady mají lepší lidi, než jsme my. Takže Steak píše, že je tady paní, že jí má rád. A že jsme boží. Děkuji. Ano, boží milosti. Máte Jani dvacku na rohlíky? Ne, my rohlíky nejíme. Takže dobrý. A on ti dal pan Tom dvacku na rohlíky? Ne, to dal někdo úplně jiný. No právě. To dala Kamila. A proč to teda glosuje? Já nevím, je to glosátor. Aha. Z Globusu. Třeba ti taky pošle dvacku. Globus. No, možná ti pošle víc. Hele, proto jdeme. Hele, uvidíme. Půjdeme o stupeň. Ne, uvidíme. O stupeň. O několik. Uvidíme, co to všechno bude. Ne, uvidíme. Vidím další profil na IT, kde zpívá Olivie. Je to tak? My jsme zpívali teď s Janou spolu. Před chvíli jsme zkusili jenom něco, ale samozřejmě my odpovídáme a zpíváme za honoráře. A no jenom, ale tučný jako. Pár duetů. No počkej, tam na tom serveru taky můžeš zpívat. No já tam budu jenom zpívat a to bude teda ty. To bude trhat. I wanna kiss you on your ass. Co to znamená? Já ti chci políbit penis. Ne. Ass je pedálka. Ass. No ale penis je. No penis je penis a ass je ass. Ass je velká a teď nám to zavřou. No, nemůžeme říkat takové věci. Steak ti píše v ruštině. Je, sama, iš, yeah, no, prosím, ne, i u těb, já, co, PL, sa, tanci, budeš. Pozor, Steak je nebezpečný, surfe, já ho tady naštěstí nemám. Mark. Já si taky říkám, že Steak je divný, naštěstí, já jsem vegetarián, tak já tady Steaka na svém kanálu nemám a Jana si se Steaky umí poradit. Takže
Zatím to jde, zatím nic. Zatím, hele, dobrý. Už jsme zažili horší věci, ne? Ty, hele. Pamatuješ, jak někomu chyběla podstata? To si pamatuješ, to ne? Bylo krásný vysílání. No, to bylo hezký. To bylo první u tebe a někomu tam chyběla u našeho vysílání podstata. My jsme spolu udělali epické věci, takové opravdu historické věci. A bohužel spousta s Honzíkem taky. To se mě líbilo taky. Pamatuješ na to, jak jsme nahrávali na náměstí Míru? Na trávník jsme si sedli a vyprávěli jsme tam, kde jsou ty časy. To ještě všechno bylo v pořádku, ten svět. A teď to je všechno jde do prdele, ale totálně. Oli, jela jsi vlakem sama bez Angie? Ano, proto se to stalo. Proto se to stalo, že jsem usnula, Angie by to nedopustila, ale Janička mi to odpustila. Sice jsem byla hromádka neštěstí, takhle jsme si mávali, oni to teda objeli, přijeli pro mě, hele. No, úplně neskutečný. Já mě vysvobodila, ona mě vlastně zbudila, protože já jsem opravdu, já nevím, jestli to znáte, ten pocit, ale já jsem, a já už vím jenom asi, proč to bylo. Oni tam měli přiotevřená jako okna v tom vlaku, co škápu, a jak jsem alergická na pily a všechno to kvete. A z těch lesů kolem toho kolejiště, a já jsem se toho nadejchala, já jsem byla chvíli jak opilá, hele. Fakt, jako, takže... Česko proti bídě, tam zpívala Olivie. Ano, jsem to já, ale Česko proti bídě je o hodně větší novinka, než co se znám s Janíčkou, protože Česko proti bídě vzniklo tento rok a s Janíčkou se známe od roku 16. Jo, od Evropy. Dávno. Když jsme chodili se strapňovat na Václavák a snažili jsme se tak, až jsme o to přišli o práci a skončili jsme tak, jak jsme skončili, ale my se nestratíme, protože my jsme bojovnice. Kamila, děkuji. Kamila, ty jsi bohatá. Tome, pochlap se. Jsou to jen rohlíky. Jo, jo, sekáte se. Prej se sekám. Se nedá nic dělat. Tak to se nedá nic dělat. Prostě jako musíš všichni... To víte. Však budou jiný časy. A mně se líbí, že my se jenom něco upečeme a že dlouho jako nad tím nepřemýšlíme a hned do toho skáčeme. Takže já si myslím, že my vás ještě překvapíme tolika věcmi, že budete zírat. A právě. A prej on bere to důchod přes poštu. On si musí, a když ti poštu zavřou, tak jako nechápu. Jak no tak jedině v rublech, že by to dostala. Taky. Stejně tě platí Putin, tak co? Tebe taky, no ne? No jasně. Ale nějak se s platbama se trošičku teďka apažďájet co putinovský. Ano. Přes mobil prej. Ale on asi nemá účet, on má ADHD, ale já mám ČSAD, hedž. Takže asi tak. No, má na to papíry, pravě. To víš, hele, ne každý... Papír unese všechno. Tak. Já mám pocit, že žijeme v době kamene. A to si píš. Ještě buď ráda, za chvilku začneš žrát brouky, pitlíky. No. Já nemám platební kartu, odešel jsem z banky. Aha, měl jsem, ale odešel. Paní je čiperná, super. No. Láďo, čau, já tě zdravím. Ano, Jana je bezvadná. Petr je tam taky. Hele, kdo tady není bezvadný? Jo. My dvě, každopádně jsme absolutně totálně bezvadný. A tady si asi našli. A vy nevím, podle toho, jak se budete snažit, dejte taky něco Olivce, nebo ona bude potom brečet. Já to znamená, že tam nikdo No, takže to tady se mě zastala, protože nebudu mít ani na lízátko na cestu. Takovou dálku jedu. Začali zvyšovat poplatky za to, že si člověk vybere peníze z banky, tak jsem šel, řekl, aha, že odcházím. To jsem to tam normálně řekl a šel, no tak to je hezký. Je to nula. No, nula. Pojde od nuly. Je to horor, no, fakt. Ne, já nevím, no. Takže co jsme, o čem jsme to mluvili, já už ani nevím, to je kecus tady. No já ne, protože máme teď hlavy zamotaný. Jo, ten nový projekty a projektily a detektivka normálně hadne tohleto. Se čeká nás hodně práce, protože my se nespokojíme s málem. Ne. Ale my jsme si řekli dost, protože to, co hele, všimla jsi, že tě někdo pokreslil? Jo, někdo mě počmáral a dokonce... I Honzíčka mi dělá. No. He, tak trošičku zlomíme tu ručičku. Jo, to je její Jana ho představí, no.
To je možná někdo vám krade signál, no, to se nedá nic dělat. No, to bude hůř, viď? Tak. Kdyby jen to. No, právě. Kdyby jen to. To víte. No jinak jak nic. Kolik je čtvrt na pět? Já mě, vidíš, mě už to za hodinu pojede. Pojedu do Prahy, toto uteklo, viď? No hrozně. Musíme přijít pobejt. Tak. Takže máslovou, hlavně je důležitý tu máslovou. Ostříhat. Já ji šmiknu, neboj. Vyfrcnout to. Já ji šmiknu. Udělat jí nějaký super čupr účest. Abyste tady mohli přesně holky dělat opravdu parádičku. No. V podstatě můj táta bere důchod, já beru důchod, maminka bere důchod, protože dostala před 2 lety mozkovou příhodu a jediný bratr vydělává v Německu. To je hezký. A proč my nemáme žádný důchod? Ano. Já se tě ptám, Kamilo, já se ptám, právě tady platiče, proč já nemám žádný důchod? Proč mi nikdo nic neposílá pořádnýho? Jsi ještě mladá, Marucho. No ne, ale tak jsou papíry na hlavu má. Rozumíš? A nebo nějaké odškodnění od politiků. Taky, no. Za to, že jsme za ně kopali, odrovali. My jsme totiž to, depresi, já jsem depka, depku mám. Já taky. Jo, Magdalenka má taky invalidní důchod. Prdele, tady jsem invalid. A my se tady musíme snažit, vymýšlíme, co budeme, jak budeme vydělávat tělem. Jo. Ono. Budeme muset. Ještě nejsi, muset. Ale já jsem v důchodovém věku, jenomže teďka už se to všechno mám bordel, zanechtama. Ty jsi v důchodovém věku. No jako ano, a mám důchodový věk. Jo. A jsem senior totálně. Ty jsi junior, já jsem senior. Junior. Ach jo. A tohleto jsem viděla, dělají dvě polky, myslím, že jsou polky na TikToku, ale TikTok je taky mrtvý. A ty vždycky takhle sedějí, jenom koukají. A když zaplatí někdo 50 korun, tak řeknou, thank you, yay! Takže někdo něco zavrávane. Obě dvě, thank you, yay! No úplně bomba. Jako, no tak ale tuto cesta asi vede, že zbytečně neházejí prasatům perly. Seděj, koukaj, čekaj, objeví se něco. No. Thank you! No, šlo by nám to. Takže to asi takhle. Double, no. No, vidíš, to je nápad. Ty jsi, no, jsem sice mladá, ale jo, a Kamila dělá, co může. Děkuji. Mně se to nějak, člověče, tady zaseklo, protože a už je to pryč. Píše někdo něco. Vyrebelky z Náchoda, aby ti Oli neotrávil vesnický zdravý vzduch. Dane Sekero, já jsem se v Náchodě narodila, v České Skalici jsem vyrůstala, takže jsem východočeška. Retardace. Aha, Tom. Ten má ADHD. Jo. A takhle ti to řeknu, ten vzduch je tady právě příjemný a jak se tak tady rozhlížím, kdyby tady byl nějaký pozemeček, hele, nevím, jestli bych v té Praze ještě asi setrvávala, protože Jana tady má klid vlastně a všechno, co vidí, ty hrůzy, co se dějou vůbec v Evropské unii a tam u nás v Praze a tak ona je tady pořád ještě tak jako schovaná, ale my jsme tam dost na ráně, protože u nás v Praze opravdu vymýšlí takové věci, jak ty lidi vypudit, ale kam jako republika nafouknout nejde a jestli nás chtějí se nás zbavit a chtějí nás vypudit někam na cizí území, nebo já nevím, prostě já mám takový pocit, že jsem v Praze, jakoby, že tam jsem jako nechtěná a že tam někomu jako držím místo nebo že tam někomu překážím. Víš, že mně přijde, že je tam spousta lidí, kteří mají větší přednost než my, než my Češi, takhle, víš? Dejte odběry. Jak se jmenuje ta paní? Ta paní se jmenuje Olivie Žižková. Ano, to jsem já, ta paní. Takže si dejte Olivie Žižková a teďka taky živě vysílá. No, takže můžete tam chovat slepice. Ano, Jana je taky chová, přátelé, já jsem ji přivezla z kořápky, takže budu ráda, když budete posílat z kořápky Janičce. A můžete si přijet i pro vajíčka, protože Jana prodává výborný vajíčka, to můžu doporučit, dneska si taky do Prahy odvezu. Pár vajíček s NG si dáme, protože
Je to všechno bio tady. Hlavně na čerstvém vzduchu, jo, bez těch... A ten klid, tak no, ptáčkové zpívají. Je to tady krásný. Žlou. A prostě musím, na čerstvý vzduch se musím zakouřit. Já nechápu, proč bychom měli spolu o něčem hovořit. Já mám svoji doktorku, ke které dojíždím, moje psycholožka, a ona sama ví, jaký stupeň mám, takže nejsem schopný vykonávat činnost v práci. To já potřebuji taky takovejhle něco. Klidně můžeme pohovořit o možnostech. Ale když někdo pracovat nechce, tak pracovat nebude. Domácí vajíčka, úplně jiný level. Ano, Magdalenko. Dokonce předevčírem přijel jeden pán, který mě přivez pro mámu zajíce, blabla, a přivez mi vajíčka. Já jsem věděla, že pojedu k Janičce, ale když už mě teda přivez, tak jsem si od něj koupila a on měl vlastně i ta zelená vajíčka, nevím, jak se jim říká. No, to jsou slepice, mají takový vajíce. No, a vlastně v tom platíčku jsem měla od nejtmavších až po světlý. A fakt jsou úžasný, nicméně nekuř, to je ani nekuř. Aha. Mm-hmm. Ono se říká, kuř, bude ti kouřeno, ale to je nějaký z LPG komunity. Asi, právě. Kurs a bude ti kouřeno. To se říká, no. Lajkuj a bude ti lajkováno. Ano, přej, bude ti přáno, dej, bude ti dáno. U nás před 15 rokmi Romy chovali sliepky v bytouke. Ano. Proč ne? Já je úplně chápu. Ve vaně. Pro Jana vypadá neště. Proto Jana vypadá na 40 v čerstvé vejce. Mm-hmm. No, vidíš, prý to? Mám špatný obraz, to se nedá nic dělat. No, tak jako přece si nebudeš kupovat Rembrandta, proto jenom abys měla hezký obraz. Tak. Máš prostě svůj, nejsi žádnej Miro ani, ani Picasso. Picasso. Dnes Vlada. Je každý na palici. To teda si píš prostě. No ale přitom není důvod, jako já nevím, o co nám tady jde, furt říkám, že máme co žrát, máme si tady dobře, že jsme prostě stát nevděčníků, takže nechápu, z čeho jsou ty lidi na palici. No ne! Přesně. Až budeme povinně odebírat hmyz za prachy, za jaký, digiprachy, tak dávat slepicím. No! K tomu hmyzu. Dobře, tak já třeba maso nemám ráda, hmyz jsem oskusila, musím říct, že třeba pražení cvrčci anebo takový ty červíky, jak oni umí, to je taková ta strava kosmonautů, protože ono to je fakt jako zdravé. A to jsou fakt křupičky, je to strašně dobrý, ale proč by nám to měl někdo vnucovat? Ty máš ráda, já nevím, mletý maso, někdo má rád hovězí, někdo vepřový. Ať si vyberou, proč by někdo měl někomu vnucovat hmyz. Já to furt nechápu, kdo nám tady furt jako diktuje, co máme dělat. No, Nepřipadne ti, že jsme v nějakým jako diktátorským státu? Jo. Hlavně za ty korony. Nesmíš ven, nesmíš si nic kupovat. To bylo hrozná doba. A strašně lidi rychle zapomněli, co to bylo za pása. No, právě. Tak to jako... Hmyz chutná slepicím. Ano, to je jasný, to jo. No. To pro ně není škodlivý, ale pro lidi je škodlivý hmyz. Že tam jsou různý ty chininy a tohle. No to jasně, není. Není hmyz jako hmyz, jo, ale hlavně na to asi nejsme stavěný. Takže já jsem to jako ochutnala a mě to zajímalo, ale jako, že bych byla fanda, měla doma plnou spíš hmyzu, možná tak molu poučnejch. No, takže co má ta paní vedle vás za telefon, kdyby se jí dal poslat telefon? No pošli telefon. Klidně pošli telefon. Co má ta paní na to, kdyby jsi mi poslat telefon? No a pošli telefon, pošli, přispěj na telefon. Vůbec nebudu s tím mít problém. Jako ty? No jako já, no ale já mám někde, já mám nějak... Špatný telefon, takže vidět, kolik stojí telefon tvýho? No 25 tisíc. 25 tisíc, takže pošli. Když tak číslo účtu tam tak, nějak mám, máš. Mám tam máš. Číslo účtu. Takže když tak pošlete novější verzi a ně, aby tak, to obrazně lepší. Já mám osmičku starý, takže už jsou 13, bohu jaký. No já mám doma 13 Pro, ale dneska jsem si vzala teda zrovna Samsunga, protože jsem ho měla vybitej. Musím mít dva kvůli práci telefony, ale jako klidně. S čím jsi spokojenější? Se Samsungem nebo? To je toť otázka. Můžu ti říct, že Samsung o hodně lépe fotí než ten iPhone, co mám, a to mám 13 Pro. A
Naopak, tenhle ten se rychlejc vybíjí než iPhone a každý má prostě něco. Oni to kurvy vyrábějí tak, že ten má lepší to, ten za 100. Tohle je úplně lehonkej do ruky, ale fakt to svidělá. iPhone je jakoby těžší a teď zase tady vyhrožujou, že iPhone někdo koupí a že už nebudou iPhony a bla. A že se budou, že budou končit iPhony a to jsou prostě všechno marketingové tahy. Teď zase dělají nějaký vykládací mobily a nějaký prostě fóliový mobily, že budou jako, jo, že budou jak z nějaký plastický hmoty. Hele, nevím, mám oba dva. Rozhodovala jsem se, že jeden z nich prodám a tím, že tu práci potřebuju vidět, co mě píšou, když mě inží z jednoho točí, tak my ale tady platíme za otázky. Jakou značku, omlouvám se za hrubky, myslel jsem čip. Nevím, jak to máte v stejku. Já vlastně přednostně, když odpovídám na otázky, tak za to mě posílají lidi peníze, protože se musím nějak živit. Takže i když to není osobní, tak nebudu tady dělat reklamu nějakým telefonním společnostem, protože jak jsem stará, tak jsem rozmazlená a mám na to nárok, protože mě nikdy nikdo nerozmazloval. Odešel mi manžel a začala jsem se mít konečně ráda. Takže prostě mám dva telefony a jsem spokojená. To je minimum mít dva telefony. Ha! Právně. Ano. Česko je ráj na zemi, určitě, ano. Samozřejmě. Hlavně naše vláda Fialová. Tak. Já jsem dneska poslouchala tu paní, kvůli který jsem pak zaspala a ona mě říkala, že na ní působí ta paní Pekarová hodně jako divně, jako kdyby byla převlečený chlap za ženskou. Paní Pekarová. Znáš jí, Vím. Svetr, no. Je to tragédie. No, jasně. Co si budeme. Hele, ale víš co, já se snažím už skoro na to nemyslet. My jsme si s Máslovou řekli, že si budeme dělat svoje věci. Ano, já jsem si toho všimla. Že prostě se na to můžeme vyprdnout. No, ty si budeš dělat svoje věci. A budeme si ty taky. No. Že? Proto jsem dneska přijela, abych ti řekla, jaký nový věci se dají dělat. Nemůžeme furt být na jednom místě. Musí člověk opravdu myslet na sebe. Samozřejmě, že na vás nezapomeneme, nebojte se. A jsme rádi, že tady máme spousty fanoušků, ale bohužel někdo by si chtěl povídat a všechno prostě, to je náš čas, to všechno prostě stojí peníze. Dneska všechno stojí peníze. Tato říká chytře. No. To je náš čas. Ano, můj náš čas je drahý. Ano, pouhé prozatím. Můj čas. Všichni na zemi, takže říkal, můžete mi prodat nějaký sáček, tuhle pavučinu si strčte do prdele. A no, pravdu, hrozný. Na Andulku a Janička vaří. No. Hele, dneska jsme právě udělali, to bylo krásný, to vám musím říct. Syn řekl, nepůjdeme Olivii naproti na nádraží, to byl jeho nápad. No. Tak jsem řekla, dobře, jdeme. Vzala jsem loutku a děláme, jak už je tohle, a teď přijíždí vlak a loutka říká, tak a právě přijela kamarádka z Prahy. A vlak odjíždí, kamarádka za oknem, děsivé pohledy, čumíme všichni, kamarádka odjela. Hodila se nebaví, ale to musíš někde zveřejnit, to video. To jo, to zveřejním. A tam musíš označit, jo? A právě, a tak, a teďka, až půjdeme, já vemu loutku a loutka se s tebou bude loučit na nádraží. Jo, aspoň to. A kdo to natočí? Honza. To natočím já. Jo, ty máš to. Že mám ruku, točím a ahoj, mi se hezky, čau. A takhle. Kuku, vyšila, odstavili vás, odsunu, ano. Ano. Ano, přesně tak, prostě historie se opakuje a lid chce být klamán, takže ano, jsme teď v takové roli. Ale víš, co je hrozný, taky tragédie, tady paní Martu odstavili děti, protože se s nima nebově, a to není jedna, to není sama, že odstavili jí děti, když chodila po protestech. No, a to je to, o co jim jde. Roz vlastně tu společnost úplně rozeštrat. Společnost i rodiny, ano, protože já se s tím potýkám dnes a denně, že mladí,
nech se píchnout, tak si dá tečku, nebo ke mně nechoď hlídat noučata, abych řekla, tak se strč do prdele. Nebo prostě, jako to je strašný, ale to je všechno účel. To je všechno účel, takže Jani, i když ti už se to moc o to nezajímáš, tak já z mých nových vlastně zážitků, co jsem byla u těch říčařů, kteří mají vlastně názor jako my, žili v Mnichově leta a ty furt píšou někam na Evropskou unii, podávají žaloby a tak, protože mě třeba říkala Daniela tak, že my jsme pořád Čechoslováci. A já říkám, proč nás jako roztrli? On řekl, ale, a ona říká, to bylo ilegální, on si prostě mečer řekl s Klausem, že se trhnou, ale bez nikdo se nikoho neptal. Ty jsi s tím souhlasila nebo ne? No. To je o nás bez nás, rozděl a panuj. Ano, no. Přesně tak, takže jako já se cítím jako Čechoslovák. A takový to o nás bez nás, my jsme si něco odsouhlasili. Já si myslím, že tady to je všechno úplně padlý na palici a jestli opravdu projde to, že v červnu, jak odlítnu, tak se má tady podepsat, že Česká republika bude vlastně válečné pole, že když k nám kdokoliv to se rozhodne, to na to. Tak Amerika, Američani. Američani. Nejenom na to, Američani. Američani vymysleli, já na vám to když tak řekne, tak jak to je, ale vlastně podepíšou, že pak, když se k něčemu, jakoby, jo. Něčemu dojde, dělat, co tak si můžou na našem území o nás, bez nás dělat, co chtějí. A vůbec, když opravdu poslouchám o tom, že ty lidi se dají čipovat proto, že vydrželi roušky, vydrželi tak, já se bojím to říkat, tak mě z toho neblokli, takže to nemají rádi moc, to bylo, takže říkám vždycky bodky. A nebo když třeba říkám, že bych tam přišla, jako to bylo už tady dvakrát, a vyhazovali se z balkóna, lítali, tak říkám lentilky. A každý ví, kdo. Protože kdybych mluvila něco o lidech, nebo o nějakých politikách, nebo něco, nebo o nějaký ty, tak by mě blokli. Takže každý ví, co znamená u mě to šifra lentilky. Takže lentilky. No víš? No. Je to takže přátelé, je to prostě takový jako naprd. A já si říkám, mám v té Praze bejt, nemám v té Praze bejt. Furt říkám, jakože jednak jsem z východních Čech a a je to fajn. Je to fajn, protože my vlastně už vidíme, že se dá vydělávat, nebo že to, co děláme zemou, můžeme dělat i kdekoliv. S kdekoliv, že kvůli tomu nemusíme žít v Praze. A kde tam jsem se odrovnala? Tam jsem se odrovnala vlastně. A tou poslední písničkou, to byla poslední hřebíček do rakvičky. Do rakve a opravdu mě tam nebaví to, co se děje, v jakým domě u nás bydlejí noví lidi, o nás bez nás, vykrádají se tam neskutečně sklepy, ty tam paní zmizely dvě kola za 40 tisíc, dělali se kvůli tomu schůze. A problémy s parkováním, prostě hážou nám packy pod nohy, furt všechno jenom pokutujou, furt jenom něco nesmíte, musíte. A mně přijde, že tady to je takový... Jo, zatím to jde. Tady to je takový... Jo, viď? Já myslím, že jo. Já si taky jako říkám. Taky něco občas může, asi, že jo. No. A tady Marta píše, že s těma dětma, nebo že už se zobudili a už se to trošku upravuje. To je dobře, protože to je hrozně, no, že ty rodiny... Konečně snad jim taky něco dochází. A David píše... Odsouhlasil to parlament, máme zastupitelský systém, takže legální to je, stejně jako o jiných ústavních zákonech nemusí být referendum, takové je české právo a jdou do hajzlu. Jo, asi tak. Co říkáš, Oli, na krásný kuřátka u Jany? Neříkám nic, Dané, protože já jsem s nima vyfocená už několikrát, když ještě Jana měla vedle, tam ještě jsme tady byli s Honzíkem. Takže je to nádhera, já to znám, já to tady vím, u Jany je to takový hodně fakt, takový bio, je to opravdu... Rustikální zima. To nevadí, ale je to tady fakt takový jako hodně natural, jakože je to fakt hodně přírodní takový všechno a ty kuřátka, to je takový, to je jako když já mám doma šnečky, tak taky se s nima chovám a tady ty kuřátka tak různě pípají, akorát jim Jana musí hodně svítit. No. Protože potřebují teplíčko a z toho důvodu vlastně se snažíme nějakým způsobem
pracovat aspoň touto formou, abychom na tyto věci měli, protože když mi otrávili psa, tak jsem nechala na veterině skoro 20 litrů, takže dneska to... A říkala právě ta paní ve vlaku, že dneska třeba, když si chce tříčlená rodina pořídit novou pračku, blbou pračku, takže s tím můžou mít i velký problém. Odejde jim pračka a můžou s tím mít velký problém, takže mě vadí, že úplně vymizela ta střední vrstva. Měla by mít doma demokracie, jo, přímá demokracie by měla být, co pak zase? Aha, využili jste 2 GB. A teď jsem tady na Wi-Fi, ne? Já nevím, na čem jsem. Asi ne. Nevím. A ty máš neomezený data? No tak jo, mám. Já si myslím, že by měla být přímá demokracie, o těch věcech by měl hlasovat národ, ale na to je potřeba změna ústavy. A rozumem tady nikdo nevolí, to si píš, tady rozum nikdo nemá. Písnička Evropo dýchej je výborná, Olivie. Politici půjdu do a pěseň ostane. No, keby tak bylo. No, Evropa tam mě opravdu... Zlomila vás taky. Za mě zlomila vás, ale říkám, co tě nezabije, tě posílí. Samozřejmě posunula dál, díky ní jsem poznala spoustu dalších lidí. Díky ní jsem si udělala obrázek, jak se věci mají, takže jsem dříve prozřela, protože to samozřejmě praštilo někoho hodně do brňavky a jak tady říkala dneska Jana, když se někomu něco nelíbí, tak se na to nemá dívat, aspoň my to tak děláme. A kdyby Evropa byla tak nezajímavá, tak by se nestala virální během týdne. Čiže oni ti smazali, ne? Jo, teď já začínám. Několikrát. No, já na YouTubeku začínám znovu, já jsem měla sledovat. No, furt, ale ono už to tam někdo nahrává z jiných serverů, takže nebo z jiných účtů, takže... No. A já to hlavně všechno mám na ulož to. Tam mám všechny politické písničky, i ty naše videa, ty scénky, jak jsme dělali na tom imigračním a tak. Takže, ale asi to tak mělo být. A někdo se mě ptá, a litujete toho? Vrátila byste to? Nevrátila, než chodit mezi tuhletu globalistickou elitu umělců, kteří jsou zaprodaní a lezou do prdele jenom proto, aby neskončili. Nakonec jsem ráda. Já bych mezi nima nevydržela. Jenom protože nesouhlasíš, tak mě vzali tu roli, to jsem ti říkala. Právě. A si to, budeme muset zakládat komunity. Čau, YouTube jste, gratulujem k milionu odběratelům, čem budeš točit videa, o kterých filmoch, alebo čo, jenom aku, reklamu a komu. Surf, ano, přesně tak, takže ty naše herci, já když to vidím, oni jsou jak cvičený opičky a mě jich úplně líto, protože dříve jsem si myslela, že když jsi šel na když to byl konkurs, dneska to casting, takže opravdu hledají určitý typ. A tady v tomto projektu, co jsem měla hrát, tak tam hlavně chtěli lidi, kteří mají za sebou nějaký skandály nebo kteří jsou něčím zajímavý, protože on se skládá dost neznámých lidí, budou tam vlastně jenom dvě hlavní role, to paní Kostková, ještě někdo, nevím, mě už to nezajímá. Nicméně jsem se tomu přizpůsobila, určitě si se navšimla, že už si nechávám narůst vlasy, protože jsem vlastně kvůli té roli chodila hodně vyholená, protože jsem musela. Tím, že jsem tam měla být punkerka, takže tady to budu mít furt podstřížený, ale nechávám si ofínku, abych si mohla dávat křipečky a tak, by se Honzíkovi líbilo. A mně se líbí, že teď já vlastně už se nenechávám ovládat, přesně jako ty, ale já už si to všechno dělám sama podle sebe, jak mě to vyhovuje. A je mě úplně jedno, úplně mě uprdele, ty nerozumíš, jako jedna z mála, jestli si o mě bude tamhle ten myslet, to nebo ono. Právě, no. Takže vlastně... Ono je to strašně plitký, být umělec, ano. Ale neříct názor, který přece umělci, ty jsi to myslím taky říkala, ty jsi to říkala, já jsem to sledovala na tvým jednom vysílání, si říkala, umělci jsou taky lidi, ano. Taky by měli mít názor, ale jako líst do prdele těmhle těm a nezastat se vůbec těch lidí, který je živějí, teď nás živějí lidi. A celý Národní divadlo, tohle všechno je dotovaný, ještě si lidi musí koupit čumkartu, všechno, celý umění je dotovaný státem a lidma a oni k tomu lidu se obracejí zády, ano. Vůbec nepodpořejí ani psychicky, kdyby řekli, my s váma soucítíme, musíme držet hubu, ale... A teď i za války ten Burián je přece bavil, ne? Teď i za války chtěli filmy, chtěli točit a chtěli bavit zpívat. Nevím, ale něco nějak někde byli na nějakou stranu, se prostě musíš, nemůžeš dělat jako, že ale jsi bez pohlavní. Ale když to říkal vždycky God, mně se líbil, co říkal God, Honzo,
My jsme vlastně takový hudební prostituti, my umělci. A prostě pokud se chceš zavděčit, že nezavděčí se všem, tak musíš prostě, musíš jít, jakoby, jinak se prostě nechytneš, jak nejdeš s tou dobou, jak se prostě jim nelezeš jim prostě do prdele, tím nechci říct, že by Karel Gott někomu lez do prdele, on nemusel, ale když si přečtete tu knížku, co Honzíček vlastně vydal, tak i tam se dočtete, že to měl taky těžký, že tam měl kolikrát rozhodování, podepsat, nepodepsat, ty charty různý, že jo, Láďa Štajdl, mě to všechno manžel vyprávěl, takže on prostě, jako, on to řekl úplně krásně, prostituti. My jsme prostě umělci a neříkej jenom, když ti komunisti zaplatí 30 tisíc za koncert, že ho neuděláš. Jo? Samozřejmě nějaká hrdost tam je. Míša, poplatek za tím v mobilu, tak je dobrá věc. Hele, komunisti mi nevadějí. Stupňovat, to vidíme kam až. Jako. Ano, Míša, díky. Mě taky nevadějí. Mě už dávno vadějí. Dávno už to nejsou komunisti, co tam byli, to je jasný. Já mám ráda hrozně Katku Konečnou, jsem ráda, že jsem s ní mohla udělat rozhovor. Je to velmi bystrá, chytrá žena a já nevím, jako Jano, tato, uznej, dobře, tak byl tady bolševik, železná opona, nikam se nemohla tak, ale když srovnáš tu dobu, tu hroznou dobu komunistickou s touhletou, vůbec, jako tohle přece už zavání něčím jiným než komunismus, ne? To je strašná diktatura neskutečného ovládání lidí, psycho, normálně psychopatický. Tlaky, nátlaky. Diktatura strašná. Ano. Jako, to tenkrát ti komunista sice nepustil ven, protože měl vztah, že utečeš, ale jak si dělej si, co chceš. Jo, a hlavně mi se fakt líbí, že oni chtějí uzákonit, aby tady mohli volit 16-letí. To znamená, že oni jim to cpou do těch hlav, to všechno překrucují historii. Kdo je vlastenec, tak je vlastně proruský. Jo, to je jenom jasně, takový jasně, ty jasně, jasně. Kdo je proti válce, je proruský. Ano, já přesně tak. Prostě jo. Proti válce, jo. Jo, my jsme prostě vlastenky a chceme, aby tady v České republice byl klid, aby tady byly důstojní důchody, aby tady ano, aby se postaralo hlavně o Čechy, to znamená i o nás, o kulturu, o umělce. A vlastně mně to fakt přijde, že ty mladí, vlastně oni je nalákají na tu trávu, na to hulení, tyhle ty piráti a mají je. To znamená, že oni budou v 16 letech volit, klidně se s rodičema rozejdou, nebudou se stýkat, budou si volit to svoje, co jim vlastně řeknou v těch školách. No a tím vlastně to naše myšlení, ta pokora a vůbec to všechno, oni nás smetou, ty malí, protože oni si to v 16 nemají vůbec zkušenosti a oni si to v 16 všechno takhle rozhodnou a my pak budeme byti a budeme je poslouchat na slovo jako psy. Ale oni jsou v 16 nejchytřejší na světě. Ano, jasně. Změna ústavy jen podpora současného systému. Ano, Míšo. A seniory chtějí omezit ve volebním právu. Seniory by nejradši vůbec si tady nemají, už jsou tady přes čas, jo. Furt někomu vyčítají nějaký důchody a kdo vlastně tady vytvořil to podhoubí, to pole pro to, aby my jsme tady mohli jakoby žít a nějakým způsobem existovat. No důchodci, přátelé, oni nemají ty peníze jako jen tak zbůdarna, oni si je zaslouží, oni si je oddřeli, oni si tady platili zdravotní, sociální a oni těžký doby oddrželi. Moje maminka ta dělala prostě v jednotě celý život vedoucí, musela si přitápět do koptele, musela tahat těžký přepravky prostě s jídlem, makala od rána do večera proto, aby měla 10 tisíc důchodů jako. A musí hlídat na starý kole na vietnamský děti, aby měla na nájem, jako, co tohle je, kdo tohle dopustil. A Kamila se loučí, ahoj, ahoj. Část umělců svoje názory raději tají, aby si neudělali zle. Druhá část hopsá na papalášských klínech, ať je tam kdokoliv, je jim to jedno, ohradě, hlavně prospěch. Ano, jasně. Jasně, proto tyhle ty, jak pod říkáme, že je všude převilhelmováno a že je prostě všude přepolívkováno a tak dále. To jsou prostě ty lidi, kteří třeba pan Čtvrtníček, který mě strašně zklamal, protože s Honzou dělal tu reklamu, znali jsme se osobně a jenom prostě, aby se udržel, tak vlastně dělal reklamu na bodky, že jo, co si budeme povídat a prostě úplně jsou zmanipulovaní, manipulují lidma a jsou prostě schopni udělat úplně všechno. Tak proč my bychom nemohli dělat jiný projekty?
Víš, jak to myslím? No jasně, musíme. Kdo ti co dá, Jana? Ne, nikdo nic. Zaplať pánbůh, ty jsi dneska vydělala tady 94 korun. No. Já jsem se asi do špatné doby. Moji ty tady nejsou fanoušci. Právě myslím, ale... že potom večer, až přijedeš, tak dáš hlášení, jak jsi dorazila. Jo, to určitě. A Petr ti říká, máte velkou pravdu. Jo, vlastně. Je to prostě strašný. A aby tady rozhodovali, mladí lidi, kteří fakt nemají... My jsme se o tom s tou paní dneska bavili, ona dělala někde na porodnici a měla na starost inkubátory a tak a pomáhala tam těm maminkám, těm miminkům a maminky je pak pod třeba, já nevím, za týden potkali na chodbě, ani nepozdravili. A tohle měl můj manžel ve škole. On tím trpěl, on učil prostě několik žáků nebo studentů na bicí, prostě věnoval se jim dny. A byla třeba středa a šel ve čtvrtek po chodbě a ten žák ho ve čtvrtek šel po té chodbě a on ho nepozdravil. A manžel přišel domů plně rudý, chápeš to? Tak je to můj žák, já ho učím a on jde po chodbě a jenom protože s ním dneska nemám hodinu, tak on mě nepozdraví. Já to hrozně ničilo, toho Honzu. Mně by to nenapadlo, já jsem prostě zdravila, já nevím, všechny, radši třikrát, a nebo baráku, a on se s tím, já říkám, vyvodně se na to, Honziku, to je jedno, nevychovávej ho, ale ona, ale chápeš to, on právě můj žák chodí ke mně na hodiny a on mě nepozdraví na chodbě. A to není, že by si hrál na nějakého namyšlenýho umělce, ne, on byl paralyzovaný. To je základ. Ano, on byl paralyzovaný tou dobou a to, co prostě, a nebo třeba Honza vysvětloval pravou rukou, levou rukou, že učil ty paralidly, nějakou tu techniku. A ten žák mu řekl, no a vlastně nemyslím, že to děláte dobře, já si to budu dělat po svým. Tak chápeš to? A to vůbec nesouvisí s tím, že byl slavný bubeník od Gotta, že by byl namyšlený. Prostě Honza tohle nedával, protože on to nemohl pochopit. On to prostě taky tam měl i slušný kluky. Ale spíš prostě, jako chodil domů a byl opravdu neskutečně vytočený a byl z toho špatný a já si myslím, že střípek ke střípku a tohle všechno toho prostě zabilo. Toho zabilo, protože on z toho byl v šoku. My jsme se dneska spolu o tom bavili, že existují nějaký lidi, kteří neumí vůbec nic a jsou tady bohatší než jde kdo, rozumíš, a hlavně různýma deviacema vydělávají. Dneska je prostě moderní, kdo je devientní, ten je bohatý. Ano. A musíš se, ať ti kolik je tě let, tak musíš se na tohleto zaměřit. Je, bohužel, musíš být asi devientní, protože dneska je to prostě moda, je to moderná a dřív to bylo prostě jako ukaž, co umíš. Můj jasně, manžel, konzervatoř, Spartu musel hrát ve filharmonii. Prostě ta doba je opravdu zvrhlá a spousta lidí to nedává. A teď si představ, že tyhle ty mladí, tyhle 16-letí vlastně jsou už v té škole připravení na to, aby prostě jim to cpou do hlavy, tyhle ty globalistické sračky. A budeme se ještě divit. Já jsem docela ráda, přátelé, že mě táhne na 50, protože měla jsem s tím strašný problém s tím stárnutím, ale já jsem hrozně ráda, že už do téhle doby tak nějak jako... A nedivím se ti, že jsi tady zalezla a že se děláš svý, že bavíš lidi se slepicema, s krávama tamhle. A chápu, že tě to asi mrzí, mě taky. Já tady večery si taky doma říkám, sakra, proč jsem tohle dělala, je to pár let, kdy jsem na Slovensku. Tamhle prostě ta doba, to jsem strašně moc se to prostě změnilo a jde to úplně do... Takže já si myslím, že středověk to jistí, že se to všechno prostě zvrhlí, čím zvrhlejší. Opravdu jen, čím budeš devientnější, zvrhlejší, tím víc vyděláš. Já jsem zvrhlíka. A teď na tom začnu vydělávat. Musíš, makej, určitě makej, já ti to doporučuju. Jsem zvědavá, kouknu, jak to máte vy vlastně. Určitě NG ti, když tak jo, zavoláš, ne, že kouknu na ten tvůj profil tam. Koukni se na můj profil a opravdu... Jak to tam rozjíždíte, no. Já musím opravdu ty svoje, oprášit ty svoje věci starý, někde to musím vybodní najít. Vybodní se na všechny prostě. A jestli o tobě napíšou, to potřebujeme. Protože my jsme zvyklí na špatnou reklamu hlavně. To je tak. My dvě. A co nám může už víc ublížit? Ne, fakt už. Opravdu ne. Opravdu nic. No. Prostě musíme jít, máme jít s dobou, tak půjde. Ještě možnosti jsou. Určitě. Jsou tady ty možnosti a proto jsem si s tebou přijela o tom promluvit. Máš moji podporu a budou se všichni jako divit, protože tohle to mi to přijde jako výsměch. Mně to přijde jako výsměch, že vlastně devianti tady mají zelenou a umělci, kteří museli opravdu chodit, já jsem do ty Elešů chodila opravdu 12 let poctivých, do sboru na solo,
neexistovalo, dneska budem zpívat tohle, prostě budeš zpívat to, co nevybírala jsem si. Oli, jak se chovali ty z praci k Janě, like, já to vím, já si to několikrát pustím, Janu mě bylo úplně líto a opravdu říkám, že jsem byla v šoku, ale co tě nezabije, tě posílí, ty se na to musíš připravit. A my s Janou jsme právě na to připravení, protože dneska se musíš bránit pouze paralyzérem, to znamená, musíš paralyzovat. Takže vy všichni víte, a Ingla Andřišková, dneska si je pustíme a já ji dneska pošlu 20 a dneska nemám a třeba až zítra a tohle, ale budeme to a zeptáme se na něco a tohle. Ale ona, ta Žižková s tou England, jsou právě, to jsou ty paralyzéry v těch kapsách, že už jsou mnohem dál. Oni si tady s vámi povídají, krásně, my vás milujeme, ale musíme spoléhat sami na sebe. To znamená, že my už jsme o pár kilometrů zase dál a myslím si, že ještě uděláme, než nám to tady všechno povypínají a tak dále, tak ještě uděláme hodně změn. No není to tak, ano? Jo, prostě opravdu. Boris, proč já z populace bude... Společnost. Ano, ano, ať ano. Ať píšou ano. Skandály, naděláme ahoj, drby. Ahoj. Jasně, určitě. A ať určitě. Hele, jak to říkal Karel Gott, hele, důležitý je, když se o tobě píše. Mm-hmm. To je jedno, jak, jestli špatně nebo dobře. A. Hlavně, že se píše. A my s Janou jsme opravdu první ligy v České republice negativní reklamy. Jo. My jsme zvyklí, nás už nemůže prokudit středověk. Ten bulvár nás už nemůže nic, ale jak zás udělali debily tyhle drtinoví a tyhle moravci. No. To jsou vlastně, to je všechno podpora těch globalistů, to jsou všechno tyhle ty židovský, jak to říká Daniela, prostě rozumíš, to jsou ty Rockefeller a tyhle ty prostě, ty jak tahají za ty nitky, to je všechno řízený, tak jestli tady nějaký Fiala postižený, rozumíš tady, co gestikuluje, to je všechno figurka, prostě ty veškerý průšvy a ty plány pochází úplně od někud jinut. Takže my se tady nemůžeme divit, protože za peníze. Za peníze, Boris. Borisi, děkuji ti. Tak. A to ti, Jano, fandím, to ti moc přeju. Však, to mám všechno od tebe. To nevadí, ale to ti fakt přeju. Přátelé, na mém kanálu je právě obdržela krásný obnos. Skoro 1300 a já se chci vytáhnout ještě jednou. Jsem ráda, že jsem Janě takhle mohla pomoct, protože byl jeden večer. Vůbec jsem od toho nic neočekávala a vydělala jsem si necelých 6000 a druhý den pak zas. Takže to není, přátelé, ve vás. My se nezlobíme na vás. My tu zlobu neházíme na vás. My si toho vážíme, protože už jenom z té sledovanosti. My nepotřebujeme od každého, aby jakoby platil, ale nám bude stačit, když to budete sdílet, když se k nám budete vracet, když nás budete podporovat. Ale tady jde prostě o to, že se najdou lidi, kteří se do nás umí hodně, hodně vžít. Protože my teďka tady vlastně vás bavíme, ale potom se to vypne a už musíme sami na sebe. Už zase se musíme žít a musíme jít nakrmit zvířata, tohleto, tamto. Složenky a tak. A to je prostě u lidí, jako jsou umělci, co jsme my, je hodně náročný. No aha. Takže Borisi, moc děkuju. Já to tady jenom tak stejka to takhle vstřebávám. Vstřebáváš to. A to je zatím tvůj největší honorář, koukám. Asi jo. No, jo. Moc ti gratuluju, je to hrozně příjemný, proto jsem ti říkala, udělej to. A ty už tohle to mohla mít dávno. Právě, jo. Já mám 16 let, představte si, já mám 16 let YouTube a teďka s tím začínám. A přitom tady vydělává, kde jaký vymaštěnec, vypatlenec, takže... Pozor, zavolat do bulváru, to je problém. Oni si píšou jenom, když oni chtějí. A co chtějí hlavně. A co chtějí. Když chtějí ublížit, tak jo. Ale ne, aby to není jenom tak. Hele, my budeme muset končit, protože potom já za chvilku pojedu a já ještě sice čas. Já stejku opravdu odpovídám jenom za peníze. Vy jste to asi nepochopil, ale nemám vůbec ani potřebu, nemám vůbec že ani potřebu zadarmo tam zadarmo vám něco říkat. Takže opravdu si to musíte se to naučit pochopit, že když je čas, je to můj čas, já ho platím, takže tak. Přesně tak. Jo, takže já jsem hrozně ráda, že mě Jana pozvala, bylo to krásný. Tak já jsem ráda, že jsi přijela, protože, že jo, jak se říká, když nemůže Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Zážitek se ségrou, tak Jani, nějaký zážitek se ségrou. Tak vám rychle řeknu zážitek se sestrou. Sestra mi volala tuhle neděli, má slova je svědek, a říkala mi, že jí
někde hráli v nějakém městě, ona nevěděla, v kterém městě, protože oni hrajou furt, že jo. Mm-hmm. Tak říkala, že jeden osvětlovač za ní přišel a řekl, já sleduju vaši sestru. Evička. Evičce řekl, já sleduju vaši sestru a moc se mi to líbí. Aha. Takže ne, ona není naštvaná. Prostě ten bulvár to celý tenkrát tak strašlivě rozmáznul. A opravdu byly tady ty různý pořadatelé, kteří řekli, vaši sestru tady nechceme, vás ano, ale vaši sestru ne. Já jsem to tenkrát brala tak normálně, až mě salámovou metodou a najednou bez práce. Hmm. My, který jsme zvyklí, a taky nám to přátelé chybí, tady nejde jenom o peníze. My, jak my jsme na jevišti, tak jsme zlomení. My prostě proto jsme tady vlastně Janou, s váma, že? Ano, teď. Jo, my prostě jsme s Janou zvyklí na jeviště, prostě na světla, na kamery, na hudbu, máme to prostě v krvi a ono nás to ničí, to jako někdo potřebuje sex. Ještě, že jsi to vzpomněla, jo? No, tak jako někdo potřebuje sex, někdo potřebuje kouřit, pít, tak my potřebujeme prostě se předvádět a dávat tu energii a někdo píše, oni se zviditelňují, ale o tom to přátelé je. No, umělci se musí zviditelňovat. Já nevím, kde žijou ty lidi. No, takže já se budu muset loučit, že na mě ještě napakuje vajíčkama. Tak. A budu zase muset jít zpátky do Prahy, byť i nerada, ale slibuju, že určitě aspoň jednou za měsíc za Aničkou zajedu. A teďka na to budeme čas, takže až se vrátím z Malorky, tak uděláme ten dlouhý víkend a já se budu hrozně těšit na vás. Mě taky. A zase se uvidíme určitě i u mě v Praze, s Janičkou tady a děkujeme vám za pozornost. Ano, Petře, sdílej. Já ještě jednou děkuju tady tomu Borisovi, děkuju ti moc, protože to je překvapení, to bylo, ten se teda ale plácnul, ten se teda předved. Je to hezký. Je paní Olvě, na blbé otázky, stejkovi neodpovídejte. Ne, surfe, já, Angie se pak postará, aby steak nebyl, to jsou Marta Achbergerová, že jsme obě super a to si divte, čučte. Koukejte, děkujeme moc. My musíme, protože potom, a ještě budeme dělat dotáčky na Václaváku, ne na nádraží. Jo, tak ahoj, jo, tak čau, se mějte, čau. Mějte, čau, ahoj, čau.